Mací, tak ty hledáš novýho páníčka, teď už je líp, viď? Dáš, řekni, co se mu stalo. No, Macíček byl zachráněný z hodně tvrdých podmínek, kdy samozřejmě k žádný lásce nedocházelo, spíš naopak docházelo tam k mnoha traumatům. Co přesně všechno se tam dělo, člověk může odvozovat jenom od jeho chování. Nicméně asi takový hlavní a nejdrastičtější, co bylo, je, že byl uvázaný na řetězu kolem krku a spojení toho řetězu mu šlo karabina skrz kůži propíchnutý, že aby prostě ho to bolelo, aby netahal, aby v podstatě se pokud možno vůbec nehýbal, což pro něj bylo asi největší trauma. Ještě pár let potom nebylo vůbec možné mu nandat obojek nebo prostě cokoliv kolem krku, jak se bál. Dneska už samozřejmě tyhle vzpomínky má za sebou. Jo, je vidět, že krásně mu můžu sahat na krk a je to úžasný pes. Jako, na to, čím si prošel, je úžasný. No a my jsme se vlastně bavili o tom, jak teďko na Macíka zlobí vlastně chození. Ano, zlobí, jedná se o růstovou deformitu, protože se jedná o křížence a narostla mu špatně noha, má vlastně 2krát zrotovanou kost na přední patce, kterou je nutný operovat. Z důvodu toho je přeci jenom takový macatý Macík a mohl by na tu přední nohu padnout během pár let a hlavně pohyb ho volí. Jo, když delší dobu jde, tak ho to prostě začne bolet a je třeba tu nožičku zoperovat, aby ji měl co možná nejrovnější, aby ten pohyb pro něj byl bezbolestný, aby neměl další potíže potom s páteří. A vlastně tahle operace je strašně nákladná. Tahle operace je nákladná, ono vlastně i všechno, co tomu předcházelo, veškeré vyšetření, které bylo nutné udělat jako předoperačně, aby se zjistilo, o jakou deformitu jde, o to, jakým způsobem se to bude operovat. Takže už to stálo x desítek tisíc. Ta operace samotná by měla stát okolo 60 000, ale je třeba počítat taky s nějakou pooperační péčí a bohužel, jelikož se jedná o ortopedickou operaci, tak tam musíme chtě nechtě počítat i s nějakýma postoperativníma komplikacema. Doufám, že ne. A proto bychom vás rádi požádali o finanční podporu, protože útulek nedisponuje žádnou pravidelnou finanční pomocí. Na konci videa je uvedené číslo účtu a budeme rádi za sdílení příspěvku, aby Macík mohl zase bezbolestně chodit.